Dobrý den, u našeho rozhovoru vítám Helenu Třeštíkovou, režisérku filmu Emmy. Na začátek chtěl bych se vás zeptat, protože říkáte, že zajímají vás obyčejní lidé a to, že nejraději filmy o obyčejných hrdinech, ale zároveň jejich příběhy nejsou docela obyčejné a vlastně všechny postavy vašich filmů jsou velmi výrazné. Tak jak vypadá ten proces a jak najdete toho správného hrdinu? Dobrý den, děkuji za pozvání. To je zajímavá otázka, samozřejmě. Já se vždycky snažím hledat na začátku nějaké téma a hledám hrdiny, kteří jsou autentičtí, pravdiví, ne říkají to, co si myslí, že chci slyšet, ale to, co si opravdu myslí. V případě Anny to bylo tak, že jsem pro Českou televizi dělala film o organizaci Rozkoš bez rizika, která se stará o pražské prostitutky a Anny byla jedna z nich. V tom filmu televizním jsme ji měli zachycenou ještě s několika dalšími. No a pak jsem se rozhodla, když jsem začala spolupracovat s producentskou společností Negativ a oni říkali, že bychom v některých mých příbězích, mých hrdinů z některých předchozích projektů mohli pokračovat, tak jsme se rozhodli pro Anny. Byla zajímavá, autentická, otevřená. Není běžné, že žena v 640 letech se rozhodne proto živit nebo přiživovat se prostitucí. A tak nám to přišlo jako zajímavý příběh. Ale vždycky říkám, časozběrné filmy jsou sázka na nejistotu. Nikdy nevíme, co z toho se vyvine. To čítáme to do časozběrného dokumentu. To znamená, dokument Anny začala jste točit v roce 96 a pokračovala jste až do roku 2012. Jak dodržujete kontakt s hrdiny, aby vlastně vždy zachytíte nejdůležitější momenty v jejich životě? No, tak ono se to vždycky nepodaří. Já vím, co všechno se nepodaří zachytit, ale obecně já jsem se svými hrdiny tak v kontaktu i mimo natáčení. Jsme propojeni teď v době mobilních telefonů, už je to daleko jednodušší než dřív. A tak jako se lecos dozvím, teda díky tomu, ale my se občas scházíme i bez kamery a řekla bych, že ty vztahy jsou takové hlubší než u takových běžných jednorázových dokumentů, protože s těmi lidmi prostě jste dlouhou dobu vlastně v takovém blízkém kontaktu. Je to tak, že pokaždé musíte se ozvat sama, nebo ti lidé vlastně vám volají, když se něco zajímavého v jejich životě děje? Obě možnosti jsou. Občas se ozývám já, že vím, že zrovna mám štáb, že kameraman i zvukař můžou a pak jsou ty situace, kdy ti hrdinové volají, že se něco v jejich životě děje. Třeba Anny nám oznámila, že teda bude svatba, takže to se snažíme přizpůsobit a když nemám zrovna třeba ten kameraman, s kterým nejvíce spolupracuju, zrovna v tu chvíli nemá čas, tak musím jaksi využít někoho jiného. Prostě na každém tom mém časozběrném projektu pracuje víc kameramanů, to prostě jinak nejde. Materiály do filmu Anny dotočila jste v roce 2012, nicméně film měl premiéru až v roce 2020. Proč jste tak dlouho čekala, nebo bylo to kvůli dokončování toho filmu, práci ve střížení? No tak, ona Anny zemřela, a takže zemřela v roce 2013 a i my jsme já dělám vždycky víc těch časozběrných projektů najednou, a takže jsem měla
bohužel jako nějaké smluvně dané termíny jiných dokončování. A tak jsme si řekli, že tady v tomto případě ten materiál, že ho je dost na to, aby z toho film vznikl, a že se do toho pustíme hned, jak budu moct, až dodělám ty předchozí věci, které byly domluvený, no, takže takhle. Uh-huh. A kolik těch projektů máte ještě roztočené, ke kterým se vlastně ještě pořád vrátíte? Tak většinou to je tak kolem nějakých 10 projektů, které tak jako průběžně probíhají v průběhu doby, no. Uh-huh. Ale zároveň některé končí a některé zase začínají nebo se navazuje, takže právě se pořád něco děje. Uh-huh. Říkala jste, že vlastně musíte navazat s hrdiny vašich filmů velmi blízké až soukromé vztahy. A to je otázka vlastně také, čím pro vás je ten dokumentární film. Jestli vlastně hrdinové sdílí s vámi své problémy, potíže, jestli snažíte se jim nějak pomáhat a prožíváte nějaké jejich problémy, nebo dokážete to úplně přistupovat k tomu z toho hlediska, že jste filmař a zajímá vás pouze ten příběh? Ne, no tak ta druhá varianta, to vlastně nejde, protože se na ty lidi tak napojíte, že s nima ten jejich příběh nějak spolu prožíváte. Samozřejmě nemůže to být takové, že by mě to přivedlo do blázince. Musí si člověk určitý, jak si, neříkám odstup, ale je třeba to brát tak, jako nesmí se člověk do toho ponořit úplně, jak si, se vší intenzitou, aby potom přestal mít možnost, jak si třeba pracovat. Ale určitě se všemi těmi svými hrdiny vlastně tak jako spolu prožívám jejich problémy, jejich snažím se pomáhat jako jak můžu, ale nikdy to není předmětem toho filmu. Ten film není o mně a o tom, jak já někomu pomáhám a jak se snažím napravovat svět, což někteří jako kolegové, jak se dělají, že jsou takové ty aktivistické filmy, takže pokud já někomu něco pomáhám nebo něco se snažím změnit, tak to není ve filmu tak. Mm-hmm. Ještě na závěr chtěl bych se vás zeptat, protože ty hrdinové se mění v průběhu let, mění se to, jak vypadají, jak těžko je vlastně pracovat s filmovým materiálem, který jste natáčeli v průběhu třeba jak to v případě Anny těch 16 let, jak vypadá ta práce ve střižně? No, střižna je u těch časozběrných projektů nejdůležitější, protože tam vzniká tvar z toho materiálu, který vzniká někdy tak jako lehce chaoticky, že jo, tak jak co vám přijde, tak teď vlastně máte takovou kupu materiálu a teď je z toho třeba udělat tvar, to znamená vybrat to nejzajímavější, vynechat třeba i dobré situace, které ale jak si ten děj zpomalují nebo zastavují a prostě tomu dát tvar. Ale to je prostě podstata toho, co já dělám. Teď mám teda skvělýho kolegu stříhače, s kterým spolupracuju už asi 12 let. Jakub Hejna stříhal taky tady Anny. A vlastně ta střižna je jako taková naprosto určující část té práce, protože tam opravdu nejdřív se udělá tak, jako se to vyteše, jak si, jako když si představíte, že se tesá z kamene nějaký obrys, tak nejdřív na hrubo a potom se dodělávají ty detaily někdy velmi drobné, aby to fungovalo a tam ten materiál dostane tvar. Děkuji vám moc za rozhovor. Děkuji za zájem a doufám, že film diváky zaujme.